Ministerstvo školství přidělilo školám finanční prostředky na dva účely, na prevenci digitální propasti a na digitální učební pomůcky. A právě nyní stojíme před školou, která pokročilé digitální učební pomůcky zdařile využívá. A pokud jste ředitelé škol, ICT koordinátoři nebo učitelé, kteří se teprve rozhodujete, právě pro vás jsme připravili toto video, abychom vás inspirovali. Pojďme se podívat. Víme, co je rumpál. Takhle byla studna, tady bylo takový kolo, na tom kole je přece pro vás, dost té studny, a tady je nějaká klika, ona tím otáčí. Jo? To je rumpál. A pak teda přiděláme provázek a budeme zvedat nějaké těleso. Tak v téhle hodině používáme stavebnici Samlabs. To je taková stavebnice, která obsahuje různé druhy senzorů, které se velice jednoduše připojí pomocí Bluetooth k iPadu. A s touhle stavebnicí se pokusíme vytvořit takový zvláštní rumpálek, pomocí kterého zvedneme nějaké těleso ze země na stolek a budeme počítat práci a výkon toho motorku. Ministerstvo přidělilo školám finanční prostředky. Udělalo to tím nejjednodušším způsobem a využilo školského zákona a takzvaných dalších finančních prostředků. Řekněte mi, jak jste se vypořádali s účelem těch finančních prostředků, jaké jste nakupovali digitální učební pomůcky a co rozhodovalo při vašem výběru? Tak já doufám, že jsme se s účelem vypořádali správně. Nakupovali jsme digitální učební pomůcky, s kterými jsme už třeba do té doby měli zkušenosti. My jsme u nás ve škole docela zvyklí pracovat v týmu, takže tým informatikářů, těch učitelů informatiky se domluvil a rozhodl se, které digitální učební pomůcky budou chtít používat v hodinách informatiky. A tým učitelů, kteří učí vzdělávací předměty, tak si zase vybírali digitální učební pomůcky podle toho, které jim mohou podpořit ten jejich předmět. Abych uvedla příklad, třeba angličtináři si našli robota, který dokáže mluvit, respektive to dítě tam dokáže nahrát svůj hlas a ten robot dokáže robotickým hlasem zopakovat to, co to dítě řeklo. Dobrý den, jak se máte? Hello, how are you? Vy jste ICT koordinátorkou na této škole. Řekněte mi, jak jste koordinovala výběr digitálních učebních pomůcek? My vlastně digitální učební pomůcky používáme již řadu let. Postupem času je vždycky aktualizujeme, vybíráme další vlastně v rámci sdílení s našimi kolegy, ať už je to ve facebookových skupinách, nebo máme školní tým, jak už ICT koordinátorů, tak vyučujících předmětů informatiky. A každý z nás vlastně absolvuje několik školení, pokud se nám to tam osvědčí, aplikujeme to do různých předmětů. Řekněte mi, jakou digitální učební pomůcku máte vy nejraději a v jakém předmětu ji využíváte? Já vedu předmět robotika a programování, kde se především zabýváme 3D tiskem, což pro děti je velmi atraktivní. A mohou si tam navrhovat jak svoje věci, vlastně, které používají potom doma, různé držáky, kabelu a začínáme u těch nejjednodušších, až po to, že pokud nám kolegové řeknou, že by potřebovali nějakou učební pomůcku, tak navrhneme, vytiskneme. A můžete mi říct, z čeho mají nejvíce radost žáci, z čeho mají potěšení a kde vlastně ho můžou uplatnit, tu svoji zkušenost z výuky také jinde než ve škole? Třeba v tom 3D tisku, tam jsme se zabývali výrobou hodin, navrhli jsme budík, koupili jsme dozadu strojky, takže v určitých učebnách to můžete vidět, děti se to odnesli domů, nebo další, třeba na Vánoce jsme tiskli vánoční stromečky, na sportovní den, který máme každý rok, tak jsme tiskli žetony, které žáci dostávali, pak je sbírali a v rámci vlastně počtu získali potom nějaké odměny a podobně. Pak jste říkala, že využíváte 3D tisk i v matematice, co vyrábíte tam? Matematice, různá pravítka, úhloměry, pomůcky na matematiku Hejného, různé skládačky, kostičky, hlavolamy a podobně. Jak využíváte digitální učební pomůcky v jiných předmětech, než ty, které jsou zaměřené na informatiku? A já vím, že učíte fyziku, tak se vás zeptám na fyziku. Tak o té já moc ráda mluvím. Tak třeba například používáme mikrobit, z mikrobitu vytváříme třeba teploměr.
poměr mohou žáci nějakým způsobem nadizajnovat a tady už se nabízí spolupráce třeba s učitelem výtvarné výchovy. Jaký vyučovací předmět máte ještě ráda, ve kterém využíváte digitální učební pomůcky? Tak je to angličtina, to je další předmět, který učím. A v angličtině využíváme třeba také mikrobit, protože on dokáže nějakým způsobem zobrazovat text, ale víc a častěji využíváme i robota Dash, který dokáže mluvit. What time is it? Sorry, I'm late. Vaším úkolem bude pomocí robota, který ho už známe, už jsme ho měli v ruce. Jmenuje se Cody Rocky a pracuje na aplikaci, která se jmenuje MakeBlock. Všechno to máte napsané na tom pracovním listě. Vaším úkolem budete mít takové dvě části. V první části pomocí toho robota a pomocí blokového programování naprogramujete tak, aby ten robot jel přímočarý pohyb a potom křivočarý pohyb. Ještě mi řekněte, ta inspirace přicházela odkud? Kdo vám třeba ukázal cestu? Kromě jiného jsme informace viděli také na stránkách Ministerstva školství na edu.cz, digitalizujeme. To jsme rádi. A řekněte mi, jestli jste využili i IT guru, je tam odkaz na ně, anebo máte tolik odborníků, že jste si vystačili? Jak to u vás vypadá? Tak některé z IT guru známe osobně, takže nebylo to přímo služba IT guru, ale byla to služba přítele na telefonu.